straně. Polí se. Polí si. Kámo. Ne. Kámo, asi jako je to dost bytu, ale sorry, kámo. A hrka vidí za dalších 50 bytů, bro! Bloknul do flašky, ale je plná, takže to nejde slyšet ani. Ne, kámo, on je píše nejhorší, já se poliju a ono to vypadá, kámo, co... za 500 bytů, ty blázne. Prostě Majmy ani nepozdraví a rovnou pošli 500 bytů, díky moc, kámo, miluji tě, Majmy. Čete, ale víte, co je nejhorší, když se polívám? Že ono mě to... Já mám pak mokrý i gatě, protože mě to steče dolů. Jde to vidět, aspoň trošku? To nejde vidět tohle, jo, trošku to jde, kámo. Že tohle odebrali. Čete, oni to odebrali. Díky moc vám za 600 bytů a frostere, neboj, na to se taky nezapomeň, díky moc za těch 100 něco bytů, moc to vážím, hej, každý byt se cení. Jako, tak tohle je extrém, jak mám někoho vidět, jako. Tak já to chci hrát, abych někoho... No já končím. Kam seš magu, co mám udělat, vybytí? Co mám dělat? Kam jsi blázen, Majmy. Dobrý, a končím. Tady pošlu nějaký srdíčka já. Mám nějaký emote se srdíčkama něčí třeba? Nemám. Adamko, pošlu ti tady Adamka. Dík moc, kámo. Dík moc, Majmy, fakt moc to vážím do píči. Jsi mě právě poslal 1000 bytů. Mám jen toho byter, 1000000%. Kolik poslal ten Magor? 40 bytů, že Majmy dohromady 4000 bytů, že dohromady poslal? Stačí poděkovat jako člověk, to je actually true, to je actually true. Děkuji Majmy moc za 1000 bytů, moc si toho vážím, kamo, ale to je prostě 10 euro, chápeš? Kamo, fakt Majmy, díky moc, cením tě, díky, moc tě vážím. Jdem to zaokrouhlit na 4000 a končím. Takže to projete 4000, ne já, o co mám dělat? Já nevím, kamo, já už ne, podle mě už prostě... Dobrý. Musím se nasadit Alfa Retro brýle z roku 1980 s jednou nožičkou. A dělat, že to je pro mě nic. Majmy, díky moc za 4000 bytů za celou dobu. Kam to píči, teď vidím tak čtyřikrát míň, vole, ještě. Kam to, je mi zima, jsem celý mokrej. I'm done. Streamuju kolik? 17 bitů? 17 bitů, jsem se zmatený z těch bitů. Díky moc, kámo. Díky moc, Frostery a Majmy, díky moc, Majmy, za těch 1000, kolik to bylo? 1500 bitů? A Frostery za těch 100, nevím kolik. Díky moc, hoši. Cením si vaší podpory, moc to vážím. Máš mě pro chlopku, jo? Pak, Eričko, pak. Kamu, čete, já se budu muset jít převlíct, mě zima, do prdele, kamu. Mamka včera říká, šetřím oblečení do píči, že jedem na ty hory. Nemá tady ještě někdo byty, ať se nepřevleču a pak se bude zase znovu polívat. Že by si dnes nebyl toxický stream. Hele, kamo, já nikdy nejsou toxický. OK, čum. Někdo mě zabije, OK, řeknu, do píči, kurva, jebu na to, sračka skurvená, ta hra je to totální mrtka. A zapnu další. Jo, rejžnu si a zapnu další. A když prostě celý stream umírám a celý stream, tady mám skurvený děcka v chatu, který píšel, noob, toxic, ježiš, ty si píču, ty, tak prostě jsem toxic. Dám ti 10k bits, povídali, že mu hráli. Ha, hedžujk. Kamorálně? Toho může napsat každej. Každý z chatu teď může napsat, dám ti 40 000 korun českých, pokud skočíš. Skočil jsem, je, nic mě nedám. Dostal jsem XPčka za to, že jsem skočil, easy. Ne, to je jenom mod, naštěstí takuto.
To je jenom speciální sneaky silencers mod, kde máš jenom tlumiče. Tak to chtěli udělat víc sneaky, tak tady je mlha, nikoho nevidíš. Nedám, lol. Přesně jako debilové to píšil. Jaký bundle za sub dostanu? Iconic. Iconic nebo Galaxy, jeden z těch dvou, ráno. Můžeš si vybrat. A nebo mám, já jsem to, teďka pracuje v Samsungu, mám si to, že jo, před dostup, prostě víš co, mám Iris dopředu, takže jestli bys chtěl tu novou holku, není problém. Za dva sabě tvoje. Naplánu novou klávesnici. Kam mám vůbec nevím, kam plavu. Jo, tohle nějaká bejska, že? Myslím si, že tohle je pro tebe nejlepší game mod. Jako živě na páčkách. Protože já jenom čekám, když potkám nějakýho páčkaře a dostanu čtyři hlavy za sebou a rage quitnu. Reálně na to fakt čekám teďka. Protože jako, jo. Ale já nemůžu hrát, jak jsem... Je zprostere. Ale co bych tam napsal? Asi starý mod je zpátky. Tlumen SMG zpět asi. Protože polil jsem se po druhé, to už by bylo hodně divný. Ještě 1000 bytů a mám novou ikonku. Fakt? Jakou ikonku? Máš nejvíc bytů jedna, ne? Jakože možná máš jinou ikonku. Jo, za 5 bytů je jiná ikonka, že jo? Ale dokud budeš to byter, tak u tebe bude vidět jakože ta první, ne? Myslím, že to je. To je mod, to je mod. Jebe vám? A co vy dostáváte 11. kapesné všichni, nebo co? Get my me tak a já bůzci super pokracuji a oblej za celý. Kamo, já nemůžu. Já nemůžu, kamo. Ok, jestli vyhraju tuhle hru, tak si se jí polikož bude dafané, děkuju asi nejspíš za 10 euro. 250 korun jebe ti? Jebe vám čet, vy jste se pomátli dneska, ne? Vy jste se pomátli, já nevím, kamo. Jich moc za 10 euro, kamo, jo. Dobrý, jestli vyhrál tu hru, tak se poliju, ale půjdu se pak převlíct, kamo, protože reálně... A, jo, ty si můžeš změnit majmy. Yes. Čoulkaky, by the way. Mama will be mad, though. Actually, true, ale tohle tričko mám druhý den, takže chillin. Ale ty kratě jsem se mi nechcel vyhazovat. Jsem si 60% moderátorům, co jsem chodí, lol, a co? Jako moje malý díky moc za ty byty, prostě díky za ty byty a dafany díky za těch 10 euro. Lívnout hru. Kamo. Ne. Kamo, já jsem teďka slíbil, že když to vyhraju... Kamo. Čau, dáme. Ne, legit. Já se bojím, že další hru už nevyhraju. Tvoje internet funguje, OBSko mě funguje, ale Fortnite je docela rozbité, jak se na to tak dívám, píči. Ako chcela jsem poslat 20 V jako daně, ale potom jsem poslal byty. Ale tak byty jako, nevím co je lepší upřímně. Protože prostě... Tady nikoho nemůžeš najít jakože. Tady prostě, tady, že jo, v normální hře uvidíš někoho, dejme tomu, nevím, prostě tady a stříš po ním, že jo, přeho vidíš, ale tady prostě ho neuvidíš, tady dokud nebude vedle tebe, tak ho neuvidíš. Jo, už v pohodě mají mě, holiši, jebe ti. Už jsi mě poslal, kamo,
4000 mi tu tam přes kolem 40 euro. Takže na jedna střeba maxem. Proč? Klidně někde, ale jako nevidím důvod. Kámo, nevím, tenhle mod byl good, ale teď mě upřímně trošku sere, že tady je ta mlha, jakože. Že nevím, mě to bavilo prostě, když ty lidi viděli, víš co? Říká to jakože jako jí... Mčerobůste. Teďka reálně je tady prostě těžký někoho potkat. Neperlivou. Year, nice. Já nevím, tady fakt nikoho nepotkám prostě. To je ten problém. Ok, mě zima je fakt, kamo. Spíš jen bílej, ne, Ričko? Teda, to vyzněl taky divně. Je boring, jako je to. A teď mě to vypadlo. Na začátku mě to nevypadlo. Kamo, k čemu je tady v tom modu sniperka reálně? Když ty toho člověka nevidíš. Dáš dva wins, dám 500 bitů, dva wins. Jakože po sobě nebo za stream. Kamo, tohle? Ty je zase po dlouhý době, ale staknutý public, jako, co se zase musí nechat, že jo? Protože takhle staknutý public jsem toho neměl. Třeba vůbec nevidím, kam střílím? Killed. Čím to natočíte, jo? Takhle se dobývají basically, by the way. Unlucky! Ah, ježiš, to je výška. Nechápu, Vašku, kolik subů jako. Čtyři suby se mi nevyplatí. GG. Tady je pumpa? Bro, what the fuck? Jak tady může být pumpa? Epiku, hello please, explain. Za stream bereš? Ok, pokusím se. Tady možná i šlo v tomhle modu. Ne, Vašku. Cože si říkám? Že to jak mám teď někoho najít? Ale odteď? Však tahle hra se ještě počítá, ne? Nebo tahle hra se počítá? Tak jakoby saby jsou z Twitche. Jako tohle video, jestli vyhraju, tak se mě bude bez streamu na YouTube. Že, čau YouTube. Takže tak. Protože teďka dělám jedno video vždycky se stříháne, 10-12 minut. A pak druhý je celá hra, že jo. Ok, potřebuji najít ještě ty dva tejpky, 8 kilů. Na to, že nikoho neuvidíte za celou hru, to není špatný. Jako, ale takhle, třeba byly publiky v season 3, takhle stakli, jakože. Takhle reálně žili, jako dost lidí celkem ještě v tohle dobu. A je tam, kempí tam. Jen přece tam je. A nemusíš trojovat, kámo, zas. O, on tady, ok, jsem dostal. On tady nikdo nemá shieldy, mě přijde v tomhle modu. Tenhle typ je taky dostal hlavu do bílých. By YouTube. Ty bláho. Neumím stavit vůbec, jak nejsem rozhraný moc. On se mi nelíbí, já skočím na ten launchpad. Okay, tohle je risky, jo. Kámo, já miluju pomené SMGčka. Možný vlastně. On bude nahoře. Ne, není. Není nahoře. Ale Skybase by tady byla dobrá, či ne? Protože vemte si, že ono byste nahoru nejspíš neuviděli. Ok, chill out to.
chillo, bro. Okej, okej. GG, bro. GG. Fajn, děkuji, že jste dokoukali tohle video až sem. Budu moc rád, že dáte like. Odběr, použijete můj kód v shopu. A zatím čus.